Čau všichni, já vás vítám u dalšího videa Carpe Diem. Tentokrát se vydávám na výpravu, která bude trvat možná 2, možná 3 dny. Uvidíme podle toho, jak ryby budou spolupracovat. Vidíte, že vezu vozík, takže věcí vezu opravdu hodně. Toto video bude o chytání velkých kaprů. Doufám, že se mi podaří nějaký ulovit. Chtěl bych vám ukázat, jak to dělám já, když se snažím vyselektovat většího kapra. Ukážeme si nějaké montáže, ukážeme se krmení a ukážeme si v podstatě všechno, co udělám pro to, aby se mi podařil takový kapr chytit. Pokud by se mi podařil chytit nějaký kapr, který bude mít víc než 10 kg, tak si myslím, že je to úspěch a že bude mise splněna. Na této výpravě se toho událo hodně a natočil jsem spoustu obsahu. I proto jsem celé video rozdělil do 3 dílů a dnes se podíváme na první z nich. Součástí celé 3dílné série je i soutěž, kterou jsem si pro vás fanoušky připravil. Proto sleduj kanál Carpe Diem Fishing, podívej se dolů do popisku tohoto videa a tam se dozvíš víc. Pokud půjde všechno tak, jak má, tak tady strávím 2, možná 3 dny. Budu se snažit prochytávat různé místa, tak abych ty velké kapry tady našel. Vypadá to, že mám kolem sebe volno. První rybáře vidím tamhle na té špičce. Ti mě tolik vadit nebudou a z pravé strany mám úplně volno. Takže budu tady mít dostatek místa na to, abych vyzkoušel, ve kterých hloubkách by se kapři mohli pohybovat. Fouká mírný protivítr, což je vždycky dobré znamení a doufám, že by se tady nějací kapři mohli vyskytovat. Vzal jsem sebou jenom 24 mm koule. Tyto koule se nerozpouští ve vodě, takže v podstatě tam zůstávají do té doby, než si to ryba nasaje. Ale vždycky, co dělám, tak je, že když přijdu k vodě, tak si je takhle namočím. Jo, já to prostě pořádně zaliju, ať ta koule plave, ať je pod vodou a tím, že se nerozpouští, tak vím, že mě takhle vydrží. Tady jsem si odsypal zhruba nějaké kilo, kilo a půl. To tam dneska asi v průběhu padne. Začnu trochu opatrněji, nějakýma 15-20 kuličkama na prut a uvidíme, co se bude dít. Tak. Takhle ty koule pěkně plavou, oni ještě do sebe dostanou tu vodu a potom, když to dopadne na dno, tak to vypadá mnohem přirozeněji a ty ryby k tomu mají větší důvěru. Zatímco krmení už mě hezky pracuje, pomalu se začíná uvolňovat a nabírá do sebe vodu. Ta voda pomůže jednak tomu, že to bojlí je těžší, jednak tomu, že ho dřív nastartuje a taky tomu, že do sebe nedostává tolik vůní bahna. Krmení nechám ještě chvilku pracovat a mezi tím si připravím nástrahu, na kterou budu chytat. Mám tady obyčejnou krabičku, vzal jsem si asi 6 takových suchých kuliček a ty si trochu upravím. Mám tady dneska 2 bite spreje, jeden je pepřový, výborná věc. Pepř už samo o sobě je taková selektivní věc a těm bílým rybám a malým kaprům moc nevoní. No a ještě ho trochu vylepším a mám tady sprej s příchutí kraba. Je to od firmy Squad Carp, mně se to osvědčilo, na velké ryby to funguje. Nechám to pracovat, hezky to zavřu, pořádně to promíchám a takhle mám připravených 6 nástrah, které si myslím, že budou dobře fungovat. Tady mám čtverku karpras se stuženou šňůrkou, 20 cm návazec a tam si takhle vemu tu jednu naluženou kuličku, krásně to voní. Ta esence už se do toho trochu dostala a myslím si, že by to mohlo fungovat. Používám tady takový stoper, je to vždycky lepší, aby
to bojlí na tom vlasu tolik necestovalo. Takže pak už jenom klasicky, jak to všichni znáte, navlečete bojlí, zajistíte nějakou zarážkou. Když používám těžké velké koule, používám i trošku větší zarážky, protože přece jenom když člověk nahazuje, opře se do toho, tak se může stát, že ta zarážka z toho může spadnout. Zajistím ten stoper a takhle nějak by mohl vypadat první návazec. Já si rovnou připravím i ten druhý, ať se s tím potom nezdržuju. Ten mám udělaný trochu jinak. Je to šestka Carpras, ale použil jsem tady vlastně ještě vlasové rovnátko a dávám ho tam proto, abych věděl, jestli to bude prostě lepší než dnes bez něj. Tady použiju normálně 20 mm bojlí. Zkusím udělat trochu rychlejší záběr. Takže dávám tam 20 mm rozpustné bojlí. A je to hlavně z toho důvodu, abych zjistil, jestli tady nějaká ryba vůbec je. A použiju zase stejnou zarážku. Tak. A zase ten stoper takhle dotáhnu. A myslím si, že paráda. Dám to na obě dvě udice, pošlu to tam a budeme čekat na první záběr. Takhle ten návazec nějak vypadá. Tím, že už ho mám připravený, tak si ho zacvaknu jenom takhle do rychlovýměnného obratlíku. Ze začátku zkusím chytat na normální klasickou průběžnou montáž. Olovo budu mít v závěsce. Postupem času se možná dostanu i k helikoptérové montáži, ale uvidíme. Teď ze začátku, abych zjistil, co se vlastně bude dít, jsem se to snažil udělat úplně co nejjednodušeji. Takže takhle závěsku, do závěsky olovo. Jediná trošku jiná věc, tak používám kostkové olovo. Je to i z toho důvodu, že nepotřebuju házet teď nikam daleko. Je to 90 gramová, ale kostka má výhodu v tom, že v momentě, kdy přijede ryba, nasaje, tak má rovnoměrné těžiště a probíhá ten zásek líp. A takhle to tam může letět. Nebudu k tomu dávat ani žádné PVAčko, budu se snažit to hodit jenom do místa, kde jsem trochu zakrmil a uvidíme, jestli to něco udělá. Tak, první prud mám ve hře. Zapnu bobinu. No a může přijít první ryba. Na druhý prud dám tady tento návazec s 20 mm bojlím. Tam ho zase do rychlovýměnného obratlíku. Pošlu to tam. A doufám, že první záběr přijde brzo. Mám to tam. Zase nebudu k tomu dávat žádné PVAčko. Budu se snažit to nahodit tam, kde jsem trochu zakrmil. A uvidíme, jestli přijde nějaký záběr. Co se týče těch hlavních míst, tak jsem si udělal dvě. Dal jsem je relativně dost daleko od sebe, protože, jak jsem říkal, mám tady dost místa. Nelimitují mě žádní rybáři, ani zprava, ani zleva. Takže mám to od sebe nějakých 50-60 metrů. A to hlavně z toho důvodu, aby na každém tom lovném místě byl klid. Pruty jsem nějak v rychlosti poladil. Myslím si, že všechno je tak, jak má být. Mám tady pěkně své oblíbené flakárpy. Dal jsem sebou Sportexy 360, 325 libry. No a mám tady jeden naviják od Penu, novinku, Tidal XT Longcast 8000. O tomto navijáku si ještě něco řekneme. Mám v plánu tady udělat na něj i recenzi, takže postupně během rybačky tam dám i druhý, ale první chci udělat tu recenzi, takže proto tam mám na druhém prutu tu Ultegru.
podstatě po 10 minutách od náhozu. Tady mám přišpenglený bobinu a je tam záběr, je tam záběr. Tak to máme. Jo, je tam. Vypadá to na kapříka. Bylo to na tu 20 mm kouli, 10 minut po nahození. Tak jsem zvědavý, co z toho bude. Nevypadá to teda na žádného matadora, ale jako start dobrý. Ten vítr zesiluje, takže myslím si, že ta pravděpodobnost, že ty ryby tady najeté budou, tak je dost velká. A já se hodně těším na to, co nachytám. Tak, mám tady prvního lisce. A vypadá to, že se možná někam k těm 10 kilům dostaneme hned první rybou po 10 minutách. Jo, je tam. Je tam nádherný pupkáč. Tak si ho pojďme ukázat. Nádherný pupek, nádherně stavěná ryba. Prostě paráda, úžasné. Je to asi 10 minut, co jsem přišel. Hodil jsem tam prut jenom na zkušenou, v podstatě skoro bez krmení. A koukej na to. Tak jak to bývá, teď poslední dobou, většinou první ryba je lisec, ale tenhle lisec stojí opravdu za to. Nádherná stavba těla, krásný pupek. Nádherná ryba. Myslím si, že tahle ryba má parametry k tomu, aby jednou patřila k těm možná největším v celém revíru. Nádhera. Pecka. Mám fakt radost. Myslím si, že už tahle ryba atakuje, možná i malinko přesahuje hranici 10 kg. A to je 10 minut, co jsem to nahodil. Super. Koukej. Koukej na ní. Nádhera. Čau. Ta kulička ještě nezačala pořádně ani pracovat a už tam byl záběr, takže já ji tam nechám a pošlu ji tam znova. Akorát se mi stalo, že při zdolávačce mi kapr vyrazil olovo, spadl tady ze závěsky, takže jsem tam dal jiné a zkusím, jestli, když tam dám kapku, jestli to bude stejné, nebo v tom bude nějaký rozdíl. Stala se mi taková nepříjemná věc. Já jsem to tam utrhl, takže to budu muset teďka vytáhnout, vyručkovat to. A vzhledem k tomu, že mám jenom plochou cívku, tak tam budu muset namotat i nový vlasec. Naštěstí se mi to podařilo celé takhle vyručkovat, takže celou montáž mám tady. Přemotám si vlasec a hodím to tam znova. Přece jenom vždycky, když se něco takového stane, tak je důležité ten vlasec pokud možno dostat z vody, prostě udělat pro to maximum, aby to tam nezůstávalo, protože tohle je podle mě to největší neštěstí, co může rybář ve vodě udělat. Pro tyto případy si vždycky sebou beru náhradní vlasec. Tentokrát jsem si vzal sebou oranžový, a to i z důvodu toho, že budu natáčet takovou recenzi na nové navijáky, které jsem si pořídil. Takže já tam dám teďka i na tady ten starý naviják 28, 12 liberní vlasec, je to od Foxu Exotec, já ty vlasce používám celkem rád. Myslím si, že takový dobrý průměr, co se týče kvalita, cena. Ten vlasec celkem vydrží, je to 28, hlavně z toho důvodu, aby jsem s ním dokázal i trochu nahodit. Je tady dost láviček, takže i z toho důvodu používám trošku silnější vlasec. Barevné vlasce jsou určitě dobré do tmy. Rád je používám taky třeba při vyvážce nebo při odhozových závodech. Jde o to, že člověk má potom lepší přehled na tom svém lovném místě. A když jsem začínal s YouTube kanálem, tak jedno z prvních videí bylo, kde jsem se právě problematikou vlasců zabýval. Takže jděte a mrkněte na to, jaké vlasce jsem používal. Dobré je u tady těchto vlasců, že mají tady vždycky takovou značku a já vím, že jsem teďka z těch 1000 metrů, které v tom návinu je, použil 250 a pořád mi tam ještě 750 zůstává. Takže já tam podle mě ještě nějakých 50, možná 100 metrů dostanu.
domotám to doplná, aby se mě dobře nahazovalo a budu vědět, že na té cívce pořád nějakých ještě 600 metrů mám. Myslím si, že takhle je to značka ideál. Nedávám toho tam vlastně úplně moc, že bych to narval tady doplná. A to hlavně z toho důvodu, když člověk nahazuje, tak se někdy stává, že ten vlasec potom letí rychleji z navijáku, pak se to seká o první očko. Takže já se vždycky držím takového pravidla, že to dávám na začátek toho konusu, nebo trošku možná za něj. A nikdy to nedělám, aby mě to překročilo tu spodní hranu cívky. Protože používám ještě šokový vlasec, tak vám rovnou ukážu, jaký používám spojovací úzel. Vždycky si vemu tady ten silnější vlasec, v tomto případě nemám šňůru, ale je to silný monofil 0,50. Udělám si tady takovou smyčku, ze spodu do toho dám ten kmenový vlasec a teď vlastně začnu klasicky omotávat. Udělám tam nějakých 8 omotů, 6, 7, 8 a tady tím volným koncem zase do smyčky a dám ho z vrchu. Trošku si to stáhnu takhle prstama, teď je dobré si to naslinit, tak, a pořádně dotáhnout. A takhle jednoduchý úzel, já se na něj můžu spolehnout. Je pravda, že někdy používám i autíčka, když mám takový ten pocit, že bych mohl to udělat jinak. Ale tento úzel mě nikdy nesklamal, je v podstatě hodně jednoduchý, nezasekává se v očkách, dobře to letí, takže tento používám asi nejčastěji. Ještě to jenom dotáhnu, zkontroluju, zastřihnu konce a může to tam letět. Brutal. V momentě, kdy jsem si přehazoval prut, když jsem dával prut do stojanu, tak to vzal kapr na druhém prutu a zase brutální jízda. Nádhera, nádhera. A vypadá to dobře. Vypadá to hodně dobře. Tak a teď si užiju zdolávačku. Koukej na to, jak si bere. Nádhera. Teď si užiju zdolávačku tady s penem, s tydalem. Můžu to rovnou porovnat, co Ultegra a co tady tenhle naviják. Má skvělou brzdu. Nádhera. A ta ryba vypadá dobře. Koukej na to, jak si bere. Jo. A cítím váhu. Takže myslím si, že to bude dobrá ryba. Myslím si, že bych se mohl dostat i na tu hranici přes 10 kg. Perfektní zdolávačka, super. Je to jenom taková tupá váha. Ten kapr moc nespolupracuje, dělá si svoje. A vždycky, když dostanu metr dva, tak si ho za chvilku veme zase zpátky. Paráda, to jsem vůbec nečekal. Super. Tak, já si zapínám goučko a na to, abych si ho mohl zapnout, tak mi tady přišli dva pomocníci. Kluci, jak se jmenujete? Jsem Viktor. Viktor a? Adam. A pomůžou mě tady zdolat toho krásného kapra. Tak pojď, zkus za chvilku zdolávat. Jede hodně doleva a myslím, že to bude pěkná ryba. Kluci, jak dlouho rybaříte? Rok. Rok? 3 roky. Fakt? 3 roky? Ale krásně držíš ten prut, paráda. Super, super. Chceš ho zdolát úplně? Může. Co? Věříš si na to? Kdyby jel možná moc tamhle doleva, tak si ten prut vemu já, jo? Tak. Super. Šikovní. A kam chodíte do rybářského kroužku? My jsme chodili do Kunovic. Do Kunovic? Paráda, paráda. A takhle jste teďka sami přijeli na ryby, jo? Jo. A my rybáříme tak od 2 hodin. Jo? Jsme byli na Kánovice. A chytli jste něco? Ne. Nic? No, tak já jsem tady tak 30 minut a mám druhý záběr. Před chvilkou lisce kapra a teďka tady tenhle. Tak, já to asi vemu, protože vypadá, že jede hodně doleva. Tak já to vemu, jo? Jo. Tak já jsem si nasadil mezi tím prsačky a vezl jsem tady do vody, protože kapr si to
namířil hodně tady doleva. Super. Kluci mě mezi tím přinesli podběrák a já jdu zdolávat. Koukej. Ten kapr to normálně napral úplně mimo. Doufám, že ho tady o nic neupálím. Protože si myslím, že to bude dobrá ryba. A možná po půl hodině chytání hned atakuju tu 10-kilovou hranici. Jo. Nádhera. Koukej na to. 1,24 mm kulička, trochu upravená. A dělá to zázraky. Super. Kapr už mi jezdí tady, hodně pod nohama. Už jsem dvakrát viděl i vlnu. Jo, teď se znovu otočil. Jo, je to bojovník. Zvědavý. A zase lisec. Vypadá to, že je to lisec. Ale silná ryba, silná. Jo, naviják pracuje úplně výborně. Tak ne lisec, je to šupík. Šupík, krásný dlouhý šupík. Jo, je tam. Nádhera. Koukej na tu rybu, jak postavila tu ploutev. Paráda, super. Čekal jsem, že bude možná ještě trochu větší, ale co by člověk chtěl za tu chvilku. Super ryba. Tak, takový krásný, zdravý šupináč. Perfektní. Mám radost. A když si ho takhle kluci hezky zdolali, tak jsem jim slíbil, že je dám i do tohohle videa. Paráda. Kluci, dobrá práce. Děkujeme. Takovej kapr. Druhá ryba za půl hodiny chytání. Dobrá práce. Super. Tak pláv, kamarád. Čau. Teď si můžu konečně došponovat tady tu udici, kterou jsem před chvilkou přehazoval. Protože přesně při tom, když jsem mi položil do stojanu, tak mi přišla jízda a viděli jste sami, nádherný kapr. Nádhera, mám obrovskou radost, podařily se už krásné dvě ryby. A z čeho mám ještě větší radost, že i kluci, kteří se přišli tady podívat a že si chtěli nahodit vedle, tak si zdolali tohoto kapra, nebo spíš mě pomohli zdolat tohoto kapra. A myslím si, že přesně takhle vzniká ta láska k rybařině a tohle si kluci budou pamatovat hodně dlouho. Jinak já zatím vůbec nic změnit nebudu. Nechám to přesně tak, jak jsem začal chytat na začátku. Pořád 1,24, 1,20. Uvidíme, počkám do setnění a pak se rozhodnu, jestli budu něco měnit, anebo dnešek prochytám stejně. Tak, kluci si to tady pěkně chystají. Mrknem na to, jak to mají. Můžeš si všechno uvázat sám? Jo. Super. Háček, budeš chytat na bojlíc, jo? Paráda. A ukáž, jaké máš. Máš i nějakou oblíbenou značku, nebo? Ne. Máš takové kuličky, jo? Super. Paráda, hezká výbava. Přijeli holky labutě sem se na nás podívat. A je to paráda. Vypadá, že zažijeme hezkou rybařinu.
Koukej, jak přihýbá tu špičku. Jdu to vzít. Další kapr. Myslím si, že tohle je fakt něco neuvěřitelného. Krásný záběr. Zajímavé bylo, že ta ryba to vzala, rozjela a než jsem zapl kameru, tak se zastavila. Ale v momentě, kdy jsem vzal prut, tak tam pořád byl. Všechny ty ryby se tlačí takhle doprava. Při závěru jsem dal prut zase Viktorovi a Viktor zolává nádherného kapra. Bojuje? Tak jsme se s klukama domluvili, že nechám tu rybu vytáhnout. Takže já jdu podebírat a kluci zdolávají. Dostaneme ho, kluci? Jo. Pořádně zapumpujte. Už je tady. Krásný kapr, krásný, kluci. Ještě jsem ho neviděl, viděl jsem jenom mohutné velké tělo, ale nádherný kapr, kluci. Ty kráso, to je balón. Liset, bomba. Bomba ryba. Tak, ještě ho chvilku nahraju. Ještě ho zkus vytáhnout, zvednout. Wow, to je nádherná ryba, kluci. Super. Wow, tak to je ryba. Tak jdu ho podebrat, jo? Tak to je tvoje životní, kámo. Ten je o hodně tlustější. Tak zatáhni teďka. A mám ho. Luxus. Hoši, tak to je ryba nádherná, nádherný lisec, to ani neunesete, krásná ryba a já mám radost za kluky, perfektní, perfektní, taktika vyšla úplně na jedničku a máme další krásnou rybu, tentokrát hodně přes 10 kg. Tak krásná zdolávačka, pozorek tě nepomočím, tak a Viktorovi se podařil chytit takový kapr. Koukej na toho balvana. Nádherná ryba. Viktor ho vytáhl tentokrát úplně sám. Dal jsem mu můj prut a Viktor zabojoval. Pojď, zkus ho zvednout. Já ti pomůžu, když tak. Tak. Pojď tady trošku se posun. Tak, no, zkus mu chytit taky hlavu. To je moc. Kluci, tak to je zážitek, co? Super. Nádherný kapr. Koukej na tu plouku. Super. Šikovný. Super. Nebude to dlouho trvat a takového si chytnete úplně sami. Nádhera. Oh. Nádherný lisec. Krásný kapr. Rozhodně. Přes 10 kilo, typoval bych mu možná nějakých 13, 14. Krásně stavěná ryba, zdravá, mladá, paráda. Tak jo, půjdeme ho pustit. Na příku. Tak teď se stalo něco fakt hodně neskutečného a udělalo mi to velkou radost. Řekni, co se stalo. Chytil Amura, už to chtěli balit kluci a tak jak jsem jim tam dal nástrahu, obou dvou jsem to přehodil, tak koukejte na to. Jeden si chytil takového hezkého 50 cm kapříka
A tady druhému se podařil takový krásný jamur. První jamur v životě? Jo, první jamur. Fakt? Super. Nádhera, tak gratuluju, gratuluju. Paráda. Tak kluci šikovní a chytili nádherné ryby. Paráda. Tak, kolik měl ten amur? 72. Toto je 50, přesně. A to je přesně 50? Kluci, a řekněte, co s těma kaprama uděláte a s rybama? Pustíte? No super. Paráda. Tak gratuluju moc, uděláme jednu fotku a já jde pustit, jo? Jo. Tak a na mě. Super. Nádhera. A je tu další záběr. Znovu jsem přišel, znovu bobina úplně přilepená. A zajímavé je, že to vždycky rozjede, dotáhne to k pípáku a přestane. Ale je tam. Tak další kapr při západu sluníčka. Sluníčko už je dole, za stromama. No a v ten moment to vzal. Jo. Super. Mám pocit, že buď za něco visím, anebo začal kapr víc bojovat. Ne, začal víc bojovat. Koukej na to. Koukej na to. To je vidět, že to prostě funguje. Musím ale přiznat, že jsem to vůbec nečekal, že to bude takhle rychle a že ty ryby budou hned od začátku takhle spolupracovat. A vypadá to na dalšího listce. Mazec. Další lisec. Brzda toho navijáku je úplně fantastická. Musím říct, že jsem měl hodně navijáku, ale tento mi fakt sedl a paráda. Jsem moc spokojený. Nádherný souboj. Jo. Vypadá na pěkného listce. Tak ani nevím, jestli je to teďka pátá ryba. A to nepočítám ještě dvě ryby, které se vytáhli kluci. Na to, že jsem tady teďka nějaké 3 hodiny. Tak super. Nádherně bojovná ryba. Paráda. A jo. A zase lisec. Takový těžký kopačák. Super. Furt se nechce vzdát kapřík. Nádhera. To je balón. Brutál. Nádherná. Nádherný lisec. Další ryba, hodně přes 10 kilo. Koukej na tu stavbu. To je prostě paráda. Koukej na tu stavbu toho těla. Nádherný. Kopačák. Tak tu mám další balon při západu slunce. Nádherný lisec, něco kolem 90 cm. Krásně stavěná ryba. Odhaduju minimálně 13-14 kg. Paráda. Nádhera. Krása. Pátá ryba a všechno ryby přes 10 kg. Super.
Tak se západem sluníčka mi přišel záběr hned na další prut. Jenom po tom, co jsem toho lístce pustil, tak mi došel další záběr. A je tam. Vypadá to sice na menší rybu, ale pořád hodně bojovná. Aha, vy jste to hodně utáhli. Tak ten je dneska ze všech nejmenších. Tak tohle je bojovný kapr, ale bohužel ze všech nejmenší. Vůbec mi to ale nevadí. Vůbec mi to nevadí. Rovnou ho pustím takhle ve vodě. A stejně hezká ryba. Na 20 mm bojlí. Paráda. Sluníčko zapadlo a já mám konečně trochu klidu, protože to, co se dělo, bylo fantastické. Udělalo mi radost, že jsem tady potkal dva mladé rybáře, kterým jsem možná ukázal, co to rybařina je, a jsem si 100% jistý, že mají zážitek do konce svého života. Protože když přišli, tak jsem se je ptal, jakou rybu chytili, a jeden mi říká, že jeho největší ryba je zatím perlín, a ten druhý mi říká, že kapří kolem 40. No a nakonec si mohli zdolat ryby přes 10 kg na moje pruty, a když jsem jim převázal jejich pruty, když jsem jim potom převázal jejich pruty a dal jsem jim tam malé plovky, dal jsem jim tam trochu šrotů do krmítka, tak tomu staršímu přišel nádherný amur 72 cm a myslím si, že se mu o něm bude ještě zdát, takže zážitek nezapomenutelný. Bojoval s ním, krásně ho zdolal, no a v tom se rozjel prut i Viktorovi. No a ten si zdolal kapříka, který měl kolem 50 cm. Ptal jsem se ho, jestli nechce zavolat mamce, že by jim udělal radost a donesl jim kapříka. A Viktor řekl ne, kapřík půjde zpátky a pustil ho. Takže kluci ryby pustili, to mě udělalo obrovskou radost. Jinak perfektní chytačka, já nevím, jestli jsem chytil 4 nebo 5, možná 6 ryb. Všechno ryby kolem 10 kg, ti listci, ti byli větší, měli kolem 13-14 kg, zatím jsem nic nevážil, protože to mám tak, že v momentě, kdy začnu vážit ryby, tak jsem trochu pověrčivý a pak už větší nechytnu. Takže s váhou počkám na tu perličku, na tu třešničku na dortě, na kterou doufám, že si tady tentokrát počkám. Jinak všechny záběry chodí tak, jak jsem vám ukazoval. Zatím nebylo potřeba ani velice krmit, ani velice nějak měnit nástrahy, ani návazce. Záběry chodí, uvidím, jaká sorta ryb bude brát, jestli budou brát i takhle ve tmě, a uvidím, jestli bude potřeba něco měnit. Takže za mě perfektní chytačka, já si jdu udělat něco k jídlu, trochu odpočinout, podívám se, co píšou na internetu, a doufám, že přijde ještě nějaký záběr. A máme tady první noční zdolávačku. To je ráno, jak se patří. Jo, jo. A koukej na tu parádu. Vajíčko úplně luxusní, návazec mám hotový. Zdoláváme kapříka a máme tady dětskou posádku nadějných kanoistů. Ale tak to má být.